pohodlně si sedni nebo lehni. Zavři si oči a obklop se nádherným zářivým světlem. Vnímej své hluboké nádechy a výdechy. Uvolni celé své tělo. Ponoř se hluboko do sebe. Velmi hluboko do sebe. Celou svou bytostí se ponoř hluboko do sebe. Do svého nitra. Do svého středu. Do svého srdce. Běž ještě hlouběji a hlouběji. Zcela do svého nitra. Velmi hluboko. Zažehni uvnitř sebe svíčku, oheň, plamen. Adventní plamen. Plamen naděje. Vnímej, jak v tobě plamen naděje plápolá. Hoří, hřeje, svítí. To světlo naděje se začíná rozlévat po celém tvém těle. Světlo naděje se zvětšuje a zvětšuje. Svítí a hřeje ve tvém DNA, ve tvých buňkách, orgánech, proudí v tvých žilách. Nachází se v tekutině, vodě tvého těla. Naděje je ve tvých kostech, ve svalech. Naděje proudí v tvé pokožce, v tvých vlasech, v celém tvém těle. V celém tvém těle září světlo naděje. A to světlo naděje září skrz tebe, tvou pokožku do okolí. Září v tvé auře, v tvém energetickém poli. Září v tvém domě.
a jde dál. Naděje září v tvé vesnici, v tvém městě. A pokračuje dál. Naděje září v celé naší zemi. A pokračuje za její hranice. Září v dalších státech. Světlo naděje hoří, plápola, rozlévá se dál a dál. Po celé Evropě. Po všech kontinentech. Proudí i mořem. Oceány, vzduchem, pod zemí. Naděje je všude. Světlo svíce naděje se zažehává i v jádru země. Proudí na povrch a spolu s tvým světlem září celá planeta. Světlem naděje. Opět se ponoř hluboko do sebe. Velmi hluboko do sebe. Celou svou bytostí do sebe. Hluboko do svého nitra, středu, srdce. Zažehni zde další svíci, světlo, míru. V tvém středu září mír. Ve svém DNA v buňkách cítíš mír. Mír proudí celým tvým tělem, hřeje, svítí, plápola. Teče ve tvých žilách, cítíš ho v kostech, svalech, orgánech. Mír proudí v tvé pokožce, tvých vlasech. Mír je v celé tvé bytosti. Cítíš v sobě mír. Pokoj. Klid. Ten mír se skrz tebe rozlévá do okolí, do tvé aury, do tvého energetického pole, do tvého domu,
mír proudí do tvé vesnice, do tvého města. Mír proudí, teče, plápolá, svítí dál a dál do dalších měst. Rozlévá se po celé republice. Dotýká se dalších srdcí. Otevírá je míru. A proudí dál. Do dalších států. Na všechny kontinenty. Je i v mořích, v oceánech, v vodách, ve vzduchu, v zemi, v živlech. Mír je všude. Září v celé naší planetě a ve všech bytostech. Plamen míru se zažehává i v jádru země. A spolu s tvým ohněm plápolá skrz zemi do vesmíru. Opět se ponoř hluboko do sebe. Celou svou bytostí hluboko do sebe. Velmi hluboko. Zažehni další svíci. Oheň přátelství. Cítíš v sobě energii přátelství. Cítíš ho ve svém DNA, ve svých buňkách. Teče ve tvých žilách. Nachází se v tvých kostech, orgánech, svalech. Proudí v tvé pokožce. V tvých vlasech. Přátelství v tobě je. Prociť energii přátelství k sobě, k dalším lidem, k planetě, ke všem bytostem. Přátelství. Tato energie skrz tebe proudí do tvé aury, do tvého energetického pole, do tvého domu, do tvé vesnice, města. Vnímáš, jak přátelství teče dál a dál. Dotýká se lidí, srdci, bytosti. Energie přátelství proudí do všech měst, vesnic, států, kontinentu. Ostrovu,
přátelství teče v moři, oceánu, ve vodách, v živlech, ve vzduchu. Přátelství. Svíčka, plamen, přátelství se zažehává i v jádru země. Toto světlo přátelství proudí z tebe i ze země skrz celou planetu do vesmíru. Opět se ponoř hluboko do sebe, celou svou bytostí do sebe. Hluboko do svého nitra. Zažehni svíci, plamen, lásky. Hoří v tobě láska. Je v tobě láska. Proudí v tobě láska. Ve tvých žilách. V tekutině tvého těla. Láska je ve tvém DNA. V buňkách. V svalech, kostech. Orgánech. Láska proudí v tvé pokožce, v tvých vlasech. Láska v tobě je. Procít energii lásky v celém tvém těle, ve tvé bytosti. Jsi naplněn, naplněna láskou. Ta láska skrz tebe proudí, tryská, září do okolí, do tvé aury, energie, do tvého domu. Tvé vesnice či města. Světlo lásky proudí dál a dál. Dotýká se lidských srdcí. Otevírá je. Naplňuje láskou. Cítíš ten hřejivý pocit energie lásky. Proudí do celé republiky, do dalších států, kontinentu, ostrovů, oceánů, do vod, země, vzduchu, živlů. Láska zalívá celou planetu a všechny lidi, bytosti, zvířata.
srdce se otevírají. Soucitu, lásce, radosti, energii srdce. V jádru země také hoří plamen lásky. Láska v jádru země i ve tvém nitru proudí a září skrz celou planetu, všechny bytosti, skrz zemi až do vesmíru. Vše je naplněno láskou. Opět se ponoř do sebe. Velmi hluboko do sebe. Do svého nitra. Vnímej světlo zdroje. Může to být i světlo božství, Krista. Jak to cítíš? Boží jiskra, plamen, prvotní světlo. To prvotní světlo vytváří velkou svíci, panel světla, který tebou prostupuje, je i kolem tebe. Velká strojová svíce, která září, hoří. Může být bílá, duhová, diamantová, čirá. Může mít jakoukoliv barvu. Může se to i měnit. Může se točit. Vnímej energii světla. Která prostupuje zemí i vesmírem, svíce, světlo, prostupuje tebou, kotví se v zemi, září v prvotním světle. Kolem této svíce mohou být v kruhu či ve spirále svíce naděje, přátelství, míru, lásky. Svítí, točí se kolem této svíce. Prostupují svíci, spojí se s ní, propojí, stanou se jednou. Naděje, mír, přátelství, láska, světlo, Boží jiskra.
rovnováha, harmonie, světlo. Procít tuto energii ve svém DNA, ve svých buňkách, kostech, svalech, orgánech, proudí v tvých žilách, to je pokožce, tvých vlasech. Tato energie jednoty, sjednocení, harmonie proudí skrz tebe do tvé aury, do tvého domu, do tvé vesnice či města, do celé republiky. Dotýká se srdcí lidí, otevírá je této energii. Energie proudí do všech států, měst, vesnic, kontinentů, ke všem lidem, bytostem, na ostrovy, proudí v oceánech, vodách, zemi, vzduchu, v živlech. Ve středu země hoří také tato svíce. Tato energie vychází z jádra i z tebe, prostupuje celou planetou a září až do vesmíru. Naděje, mír, přátelství, láska, světlo, boží jiskra, sjednocení, harmonie. Jsi naplněn, naplněna touto energií. Tuto energii také kotvíš v zemi. Procít své hluboké nádechy a výdechy. Procít také hmotu svého těla. Uvědom si své tělo, místo, kde se nacházíš, co je před tebou, za tebou, vedle tebe. Zhluboka dýchej do těla, do země. Rovni si pokožku, zahýbej prsty na rukou, na nohou. A až to ucítíš, tak otevři oči. Jsi tady a teď. Tady a teď. Tady a teď. Plné přítomnosti. Ivona Antalí. Klíček srdci.
tečka.cz.